Zdenku, před pár minutami jsi sjel z cílové rampy závodu Africa Eco Race. Splnil jsi sen, jsi v Senegalu, jsi v Dakaru u Růžového jezera. Co máš v hlavě? No, že jsem to dojel na čtyřkolce, závod Africa Eco Race, rok 2022. A jsem hrozně rád, že jsem se sem dostal, protože fakt ten závod není jednoduchý, je obtížný od začátku do konce, samý etapy a jen 10 etap přes 400 km, 450, jo, takže bylo to opravdu náročný a jsem rád, že jsem ho dojel. Co bylo nejhorší na tomhle závodu? Ta jedna etapa, kde jsem byl jako na dně fyzicky, jsou tu hrozný teploty a pak vlastně asi jsem něco špatného sněh k snídani, takže to byl asi nejhorší zážitek teď z toho závodu. Potom další, to už není takový hrozný, ne, že jsem zůstal 6 hodin poušti, to kvůli poruše motoru, ale jako to se dalo vydržet a jinak jsem spokojený. Je natrénováno, teď tě čeká odpočinek, let domů samozřejmě, a co dál? Bude vrcholí příprava na Dakar, protože musím připravit čtyřkolku na Dakar a tam mám ještě hodně práce a budu na to mít zhruba nějakých možná 14 dní, jo, takže nebudu se nudit takhle, no, nebudu se opravdu nudit. Zdeňku, gratuluju k obrovskému úspěchu. Jo, díky moc, díky.